Co? Já zpívám, my nebudeme kockat. Ne. Já se to kouří. Mám tě podporu. Ne. Vy do piče máte to. Do piče. Do piče. Znamená do piče. Kurva. Víš, do piči, víš, jak to bolí. On mě mlátí, dědečku. Kokot pankáč. Ale pankáči jsou hrubí. Ale ty jsi hnusný, šulin. Hajzle. Co doma komora z tebu. Pizdo. Neháš to na mě. Nedám to tam. Nejsou děvka. Že se kurvíš. Ani neděláš. Co? Padlo ti to, Máchala. Co? Ty kurvo. Počkej, pičo. Je. Do piče! Zvihni to! Zvihni to, ty pičo. Zvihni to, ty pičo. Já jsem se jebla s tím telefonem. Jsi fakt nenormální, vole. Jo. A co jako? Stejně si tam ty šulíne. Ne, já to nemažu. Nevím, jak já to dám na YouTube, na internet. Dám to tam všecko. Dám to tam. A no, musíš. Jak to dám na internet? Jo, au. Vypadni, zase to stane, pičo. Jo, ne tak. Tam stejně si tam natočený. Sám si hajzl. Pičo. Můj dům. Odejdi! Odejdi! Pankáču nusný! Au, ty debile, já jsem si rozkusla Red kvůli tobě. Já nevím, nemám nabíječku. Blbá, že to pokope. Je to všechno na něho. To se chůj. Co to je, co děláš? Já jsem to